Právě se nacházím v Benešově u Prahy, kde se konají májové slavnosti. Ty si nenechala ujít ani skupina Činasky, ani naše dětská televize Média TV. Májové slavnosti jsou již dlouhou tradicí města Benešov. Každý rok jsou v ulicích tohoto krásného města k vidění stánky se zajímavým zbožím, tradiční pouť a po celý den návštěvníky slavností doprovází bohatý hudební program různých žánrů. Na závěr vždy vystoupí nějaká populární hudební skupina. Letos se toho ujala skupina Činasky. Činasky je poproková skupina, která vznikla v roce 1995. Tvoří 6 členů. Michal Malátný, František Táborský, Petr Kužvart, Štěpán Škoch, Ondřej Škoch a Otakar Petřina junior. Skupinu můžete každoročně potkat na tradičních hudebních festivalech, jako například Majálest, Sázava Fest, Benátská noc, Otvírák, Meziploty a jiné. V roce 2005 a 2007 získali hudební cenu Anděl, udělovanou Akademií populární hudby. Získali také několik slavíků. Mezi jejich nejznámější hity patří písně Klára, Tabáček, 1970, Hlavolam a mnoho dalších. Vystupujete radši na festivalech nebo na takových akcích, jako je právě tato? Úplně nejradši vystupuju v klubech, protože tam jsme vznikli, tam si myslím, že nám to nejvíc sluší a mám hrozně rád tu atmosféru, jo? Když ty lidi jsou blízko a prostě klub pro 200 lidí je ideální. Kterou píseň máte nejradši a proč? To je těžká otázka, protože po těch letech, nevím, no, to je takhle nejradši, no, jako vlastně třeba Kláru nehrajeme, jo. Dlouhý kous už nechci hrát. Tabáček jsme nehráli léta, teď ho teda hrajeme zase. Ale píseň, bez který si neumím představit náš koncert, se jmenuje První signální. Takže asi První signální mám docela rád. Máte nějaký celoživotní sen, který si chcete splnit? No, víte, mně už se splnily i takový sny, který jsem si ani neuměl představit, jo, s tou kapelou. Takže, nevím, no, jako mám takovej sen udělat ještě jako jednu, aspoň jednu, ale pořádnou desku, jako dobrou, kde by opravdu bylo 10 písniček, jako žádná vata, rozumíte, jako že tam budou dva singly a pak jako tam teda něco bude, ale kde tam bude opravdu 10 silných písniček, který budeme s chutí hrát třeba i za pár let furt prostě, takže udělat jako dobrou silnou desku je takový můj sen. Pro dětskou televizi Média TV, Klára Malátová.